A druhý jde. To je. Hej, bachu. Vstávej. Tu? Jdem, pojď. Co se stalo? Jej. Tak už jsme to opravili a jdeme na Musíme pak ještě zavolat servis ten- na ten bazén. ten kůň. Ne, to je Franta. Hej. Zabali jsme deštníky. Jo, to. Ne, co děláš? Ježiš. Já mám docela Jo. rád, já bych něco nakoupil, jdeme. Počkej, diamanty potřebuju. Jo, na dluh už nám to nedaj. Jo. Já si Tři veliké vezmu hodiny. tady těžký. No už je tak 3 hodiny, už na to budeme muset jít nejdouro. No, když jsme docela bohatí. Co jo? Ale dva, tak to Ne. vezmu. Tak jdeme. Ta kryptoměna vydělává. Tady Jdeme. jdeme. Já šel do Kauflandu dneska. Asi ne, no šapky. Ta je no, nám to nevadí. Tak jo. No, to je asi, ale nová cesta tady. Jako mohli by to, jako pojď sem. Mohli by to tady trošku poasfaltovat líp. No. Jdem, pojď. Tam se plákaj. Tady To je zabou, jo, to je ta nová šapka. Tak. Asi. Nevím, Já jak jsem si šel někam odskočit. Tak co mám? Nevím. No. Tak enchantovatí žádný jabko. Tady králík. Sušenka. Tak, vezmu. Je tady. Tam. Jo, vezmu. Hele, co tady mají pivo. Ne. No tak, já jim to tady nechám. Počkej, jo, nechím to, já mám taky ještě nějaký věci, jaké nám dej víc. No, Nebo dej to do toho automatu, hoď to tam. okej. Hoď to Tak. tam. Jdeme. Tak a jdem. Ale počkej, jo, počkej, tady máš. Pivo. Na, No pojď si čuknout. 3, 2, 1. jo, sorry. teď. O, jdeme. Počkej, já to zapnu vod. Jdeme, pojď. Tak jdem. Pojď. O! Trošku já se zapomněl. Kam jdeš? Ej. Co tam děláš? Tohle není náš dům? Ne, Aha. Jdu zpátky. jdeme. No, neochočil jako ně. Tak musíme si koupit ledničku, protože do té čestky to strkat jako. Čekej, tady jsou prachy, musíme nahoru si dát. Až tu musíme si No, pustit. Jedíme tady No moc. tak to tady dáme. Ne, Tady Kam já to to je? dám, tady. Ten koláč. Ale venku peší. To dám tak si to je do čas těžky. přímo jít do postele. Tady dám ty plní. Počkej, jak si to šapuju. Tam myšel ten koláč. Já nevím. Já nevím, kam by byl. No tak Já byl v ahoj. posteli. Tak, no o, co to? No venku koláč peší. Hej, vstávej. Vstávej. Co? Já jsem uspal. Co ten kůň tam? Ukaj. No pojď. Hej, jdi někam nakoupit. Jsme tady nakoupili. Ale počkej. Já jsem zapomněl, jsme chleba, nejdůležitější věc. Jo. Musím.
Jopka už má zavřeno, tak No. musím do Petka. To je asi kilometr. Takový. Peníze, ne? Co? Peníze. Aha, já myslel, že to vykrát. Hej. Jdeme, pojď. No, mám si tady co nejvíc. Mm. Nazdar. Hop, ahoj. Já jdu spát. Hop, je všakla. Tak jdu spát. Já se tady budu koupat s Co to řasama. je? Co to je?